Dobrý den, máme zde další hodinu matematiky, kde se věnujeme goniometrickým funkcím. Známe už funkci sinus a dnes si řekneme, co je to funkce kosinus. Pan učitel má připravený nějaký úkol, my si ho necháme na konec a jenom připomeneme, že. Funkci sinus jsme měli pro pravouhlý trouhelník, to znamená, to tež se bude týkat i funkce kosinus. Takže máme pravouhlý trouhelník a v pravouhlém trouhelníku pro úhel alfa rozlišujeme odvěsnu protilehlou, odvěsnu přilehlou a přeponata je proti úhlu gamma, proti pravému úhlu. Tak, tolik jenom na připomenutí a můžeme si zavést funkci kosinus, stejně jak jsme ji zavedli v případě sinu. Takže máme pravou úhlí ABC s pravým úhlem u vrcholu C. A pokud si zde vyznačíme úhel alfa, tak kosinus je definován jako poměr přilehlé odvěsny ku přeponě. Takže přilehlá odvěsna ku přeponě definujeme jako kosinus alfa. Zapisujeme cos. Jo? Kosinus alfa, cos alfa rovná se b ku c. Tak, takto se zavádí funkce kosinus. Můžeme si hned ukázat jenom pár příkladů, jak se počítá. Takže máme zde úhel alfa, máme pravou uhlí trouhelník s pravým úhlem u vrcholu c a máme velikosti dvou stran. Tak vidíte, že vzhledem k tomu úhlu alfa, to je přilehlá odvěsná proti pravému úhlu je vždy přepona, takže toto je přepona. Takže můžeme kosinus alfa vypočítat jako přilehlá, to je strana B, a toto je strana C, takže B ku C. Za B dosadíme 7 metrů lomeno 12 metrů, jednotky se mě taky pokrátí a mám 7 dvanáctin. Ukážeme si to ještě na jednom příkladu. Tak máme zde úhel alfa, úhel beta, pravý úhel u vrcholu C, takže máme pravouhlý trojúhelník ABC a máme vypočítat kosinus úhlu alfa a kosinus úhlu beta. Takže kosinus úhlu alfa je to přilehlá ku přeponě. Přilehlá ku přeponě. To znamená, přilehlá je strana B, přepona je strana C. Takže B ku C, 4 metry lomeno 11 metrů a to je 4 jedenáctiny. Pro úhel beta to uděláme obdobným způsobem, takže kosinus beta je přilehlá odvěsna Q přeponě. Přilehlá odvěsna je proti vrcholu a, takže je to strana a, Q přepona je c, takže a, ku c, za a dosadíme 8 metrů, za c 11 metrů, jednotky se pokrátí a máme 8 jedenáctin. Pojďme proskoumat nějaké vlastnosti. Tak, mám zde pravouhlý trouhelník s pravým úhlem u vrcholu C. Všimněte si, v dolní části počítám kosinus úhlu alfa, který je zvýrazněný modře a v tomto okamžiku má hodnotu 30 stupňů. Mám zde vyznačenou přeponu C oranžově a odvěsnu přilehlou k úhlu alfa, a ta je zeleně a má teď hodnotu 4. Tak, a teď se podívejte, já budu měnit úhel alfa, to znamená ten trouhelník bude teď měnit svůj tvar. Stále to bude pravouhlý trouhelník, ale podívejte se, že kosinus alfa klesá. Jestli si vzpomenete na sinus alfa, ten narůstal, kosinus alfa klesá. Každopádně jste si ale všimli, že stále narůstal, nebo klesal, sinus narůstal, kosinus teď klesal. Takže můžeme říct, že každé hodnotě úhlu je přiřazena jedna hodnota kosinu, respektive o toho poměru, tím pádem se jedná o funkci. A my tuto funkci budeme nazývat kosinus. Tak to je první vlastnost. A druhá vlastnost, já teď tady budu mít sadu podobných trouhelníků, všimněte si, které mají dva zhodné úhly, 45 stupňů a 90 stupňů, takže jsou podobné. A všimněte si, že ty trouhelníky, když budu mít ten úhel 45 stupňů, tak poměr B ku C, což je kosinus alfa, byl stále stejný. Takže co z toho můžeme zase vyvodit? No, že ať mám jakýkoliv trouhelník, který je pravouhlý a má druhý úhel 45 stupňů, tak vždy kosinus 45 stupňů v kterémkoliv pravouhlém trouhelníku bude 0,71 setin. Pro každý trouhelník pravouhlý to bude platit. Tak pojďte, zkusíme pár výpočtů, jak počítat kosinus. Samozřejmě nebudeme počítat nikde na papíře, budeme to počítat na kalkulaci. Takže jak spočítat kosinus 60 stupňů? Takže vezmu si kalkulačku, přepnu si ji na vědeckou a v trigonometrických funkcích mám funkci kosinus. Takže jedeme 60 stupňů a funkce kosinus je 0,5. Můžeme zkusit druhou. Kosinus 45 stupňů. Tak 45 kosinus 0,71 setin po zaokrouhlení. Pokud jste všímaví, tak jste si určitě všimli, že sinus 45 stupňů a kosinus 45 stupňů mají stejnou hodnotu. Hm? Tak to jste si všimli správně, přesně tak to je. Tak pojďte ještě jednu. Co když zde budeme mít i minuty? Tak to už víme z funkce sinus, že nejprve si musíme minuty převést na stupně. To znamená 1 stupeň 60 minut, na 1 minuta 1 60 stupně. Takže 40 minut je 40 60 stupně, což je 0,66 periodických. Takže to bude 25,666 periodických úhel. Takže stejným způsobem na kalkulaci. Takže 40 děleno 60 je 0,66. Přičtu těch 25 stupňů. A teď máme úhel celý ve stupních a provedu jenom kosinus. 0,9. Tak můžeme ještě jeden obdobným způsobem. Tak sinus 89 stupňů 45 minut. Tak nejprve 45 minut převedeme na stupně. Takže 45 podělíme 60, máme ve stupních, přičteme 89 stupňů, teď už máme celý úhel ve stupních a voláme funkci kosinus. A je to přibližně 0. Tak můžete si zase všimnout jedné věci, my jsme ji tady již zmiňovali. Všimněte si kosinus. Pro 45 stupňů je 0,71 pro 60 je menší hodnota, pro téměř 90 stupňů je skoro 0, takže klesá. Sinus nám narůstal, kosinus klesá. Co když budeme potřebovat vypočítat obráceně, to znamená, známe hodnotu kosinu a k němu potřebujeme dopočítat velikost úhlu. Tak budeme postupovat obdobně, jenom tak, jak u sinu budeme hledat funkci sinus na minus první na kalkulačce. Takže spustíme kalkulačku 0,5 a hledáme teď funkci sinus na kosinus na minus první, takže pomocí 2nd nebo nějaké funkce, kterou si přepnete, většinou je to u té funkce sinus. Takže vychází nám 60 stupňů. Pokud si všimnete ten předchozí příklad, co jsme měli na tom předchozím snímku, tak tam jsme měli kosinus 60 stupňů, jsme spočítali, že je 0,5. Teď vidíte, že kosinus alfa se rovná 0,5 a dopočítali jsme si pomocí funkce kosinus na minus první, že je to 60 stupňů. Jo, takže vidíte, že to platí. Tak 0,2 stejným způsobem, to znamená 0,2 a hledám kosinus na minus první na kalkulačce. 78,46, takže 78 stupňů a teď můžu převést 46 setin stupně na minuty, to znamená, opět musím si uvědomit, že 1 stupeň je 60 minut, takže krát 60. Takže 0,46 krát 60 je 20, přibližně 28 minut, takže si je dopíši. Tak, kosinus alfa je odmocnina z2 lomeno dvěma. Tak stejným způsobem zavláme kalkulačku 2 odmocnina, takže odmocnina z2 děleno dvěma. A nyní můžeme dát kosinus na minus prvou a vychází nám, že je to 45 stupňů. Tak tímto způsobem se počítají hodnoty funkce kosinus a také hodnoty funkce, respektive hodnoty úhlu alfa, když znám hodnotu kosinus alfa. Můžeme zhrnout, pokud máme pravouhlý trouhelník ABC s pravým úhlem u vrcholu C, tak pro úhel alfa platí, že poměr odvěsný přilehlé k úhlu alfa ku přeponě nazýváme kosinus alfa. Je to funkce... Je to funkce, kterou nazýváme funkce kosinus a hodnoty této funkce počítáme na kalkulačce. No a můžeme vyřešit panu učiteli příklad, který si přichystal, jestli pak umíme vypočítat úhel beta. Tak beta, no tak my hodnotu beta neznáme, ale vidíme, že je to pravouhlý trouhelník a v pravouhlém trouhelníku platí, že kosinus úhlu beta je přilehlá, respektive odvěsná přilehlá úhlu beta ku přepona. Takže můžeme napsat, že je to. Kosinus beta je strana A je tato, to je ta odvěsná přilehlá a toto je přepona. Takže... 8 k 12 můžeme pokrátit a dosadit do kalkulačky a vyjde nám, že je to přibližně 48,2 stupně. Takže teď již vidíte, že v pravouhlém trouhleníku neznáme jenom Pythagorovu větu, ale už známe i dvě goniometrické funkce, je to sinus a kosinus. A ještě se naučíme jednu, ale než se ji naučíme, tak si příště něco řekneme o tom, co, jak vypadá graf funkce kosinus. Já se s vámi rozloučím opět odkazem na další videa do matematiky, fyziky a informatiky a těším se u grafu funkce kosinus.